Čau, zdravím vás všechny u nového videa, právě se nacházíme v Austrálii, v Sydney. Neskutečný, jsem na druhé straně zeměkoule, než normálně jsem. Všichni moji kamarádi teďkon spěj. My tady máme 12 hodin, máme tady přesně poledne. Už tady pár dní jsme, původně jsem nechtěl zatáčet, ale nakonec jsem vytáhnul takhle mobil, lomeno kameru a něco vám tady z toho natočím. Jsme tady na mistrovství světa od ISF, nebo teda mistrovství světa, jakož ISF je fakt hrozná organizace. Tréninky probíhají hrozně, skatepark vypadá hrozně, takže to vůbec nebudu považovat jako mistrovství světa. Rozhodl jsem se, že tady ten závod nebudu brát vůbec seriózně. Natočím vám něco z toho, jak tady to město vypadá, jaký tady jsou skateparky a takhle. Včera a předevčerem jsme měli nějaký tréninky ve skateparku teda, takže vám tam teď hodím nějaký editek z předešlých dnů, jak jsme trénovali. What's up, jsme v Hongkongu! Hongkong? Hongkong. Hongkong picture. Jo! Ok, už nejsme v Hongkongu. Jsme v Austrálii, v Burwoodu. Jo, takže nacházíme se právě v Sydney v Austrálii, nejsme žádný v Hongkongu, ale ty ulice tadyhle fakt vypadají, kdyby jsme byli někde v Číně. Ale je tady šíleně moc všude takových čínských znaků a takhle. Ale jedeme teď směr skatepark tadyhle, prostě jede mistrovství světa. You understand him, right? Dobré. Oh, sorry. Radši řekni něco normálního. Na sportovní liceum. Ty vole, perfektně. Dáme to Harveymu, že Harvey. Danke. Yeah. Danke. Děkuju. To vypni, vole. Počkej. Vypni to do píči. Nemazal. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gon' do for it? How you gon' move for it? What you gon' be? And do you believe you can do anything? But what you gon' do for it? How you gon' move for it? What you gon' be? A už jsem tady zpátky, dneska máme další den a dneska jdeme směr centrum, stavíme se do skateparku, který se jmenuje Sydney Skatepark. Myslím si, že to bude fajnové video, takže pokračujeme dále, let's go. Ta- What's up? Nice bro. Jo, taková snaně, tyjo, vajíčka, máme tam slaninku a všichni spěj. Ale Alex, už se nás budil, jdeme zbudit zbytek. Jo kámo. Teda, ale pojď je zbudit. Tak já nezvu. I was having a nice sleep. You wanna see it one handed? Yeah bro. Oh. Come on. Yes! Jo, doufám, že dneska už se zajezdíme i dobře. Bude to snad dobrý a... Ale ISF je fakt hrozný propadák a ten jejich závod je fakt hrozný. Chtěl vám řeknu jednu storku, třeba co se stalo včera. Oni napsali, že od 4.30 se bude trénovat street. Najednou s ním chtěli začít už ve 2.30, takže tam ani lidi nebyli, co měli trénovat. Prostě je to celý jeden obrovský chaos. Takže už to nebereme nějak seriózně, nebo aspoň já to neberu seriózně, neberu to jako mistrovství světa. Mistrovství světa už bylo, už jsem o tom jednom video natáčel. Umístil jsem se třetí v parku, třetí ve streetu, takže tohoto vůbec neberu seriózně, ale jdeme si to zajet. Oh my god, Alexi, kámo. Co na to říkáš? Kámo, to stejně plnec. Normálně jak v nebi. V sedmém nebi jsem. Opadá,
Takže už jsme tady na zastávce, jdeme teda směr Sydney Skatepark, tady máte nějakou fotku toho skateparku, Alex už tam byl, tak Alex si pověs nám, jaký je ten skatepark. Není to tak velký. Je to nic ale moc prej, ale já si myslím, že to bude dobrý, tak uvidíme. Takhle, uvidíme. Jasné. Tak pak vám dám report, jaký ten skatepark je, takže jedeme tam, jedeme tam. Ještě jsem chtěl něco říct tady k těm vlakům, hrozně jsem se bál, nevěděl jsem, jak tady bude vůbec fungovat, ale je to hrozně jednoduchý, vezmete jenom mobil, zapnete Apple Pay nebo kartu, přiložíte, vyjdete ven a pak až vystoupíte, tak zase jenom pípnete ven, je to hrozně jednoduchý tadyhle v Sydney, cestovat tadyhle hromadnou dopravou, upřímně o dost lehčí než v Česku nebo jdekoliv jinde, prostě fakt přijdete a stačí jenom Apple Pay, hrozně jednoduchý, bál se toho, ale fakt je to úplně na klid, takže byste se někdy jeli, tak ať víte, takže tak. Že tadyhle takhle jenom přiložíte kartu, jak jsem o tom mluvil, Alexi, ukaž nám to. A hotovo, a už jsme skončili. Takže jak můžete vidět, už jsme tadyhle v Sydney parku. Skatepark je celkem fajné, ale jsem nějaký prostě furt unavený, úplně se ztratil veškerou svoji morálku a úplně mě to štve, jsem tady v Austrálii a vůbec se mi nechce jezdit žádný den. Asi mi to trošku zkazilo ten závod, ale co už, jdu vzít teď GoPro a jdu vám tady ten skatepark ukázat, jak vypadá. Kdybyste se mě jeli, tak ať víte, jestli sem jet nebo ne, takže jdeme na to. Takže jo, GoPro už je nasazený, ale jo, jdeme se projet. Tady ten skatepark je sick. Tohle má takhle různý grindy, růžek. Takovýhle libojí flatrailíky. Dobrý park, jakoby upřímně. Jako zase bych od toho neočekával něco prostě úplně extrémního. Není to nějaký skatepark, ve kterém prostě vyhrotíte nový bangers. Ale takový na strávení hezký odpoledne, na pohodičku, na chill. Je to dobrý. Tak jo, teďko bych to viděl, že jitneme tady nějaký tady ty bedničky. Asi nebudu úplně tolik mluvit, ale... Tady máme takový malý rádius. Uo, ten je pěkně nakuplej. Máme backflip. Tady jdu fiftíčko. Vypout. Let's go, brother. By the way, tady v Austrálii jsme ještě na 4 nebo 5 dní a chtěl bych se ještě podívat do jednoho skateparku, který je přímo u pláže a tam o to, že si taky ještě určitě něco natočím. Na to se fakt těším, takže ještě rozhodně bude aspoň jedno videjko odtud. Tohle máme takový flat relic zase. Backflip, teď vyjedeme tady do boulu, dáme triple heel přes růžek. Dáme lip grind. Uaaa, kam tady? Kukis grind, zpátky. Backflip grind whip. Tady dáme finger whip. A tenhle relic nahoru. Let's go. Taková chillová lanička, ale myslím si, že fajné. Rovnou tady zase švihneme. Takhle růžek, nějaký triček, třeba buttercupek a tamhle 2.7 VIP bar přes růžek rovnou. Taková dvojitá serka na pohodičku, však to znáte. Takže buttercup by tam byl, 2.7 VIP bar. Let's go. Také na pohodičku a rovnou si dáme nějaký triky na zpátek. Dáme si rovnou nějakou serku na zpátek, dáme asi VIP rewind tady jenom. Tady dáme flare rovnou. Ten tady ještě dneska nebyl, takže jsem ho tam musel dát. Ten jel bar spin, tak na pohodku. Pokračujeme dále. Ještě mě zajímá tato velká zeď. Chtěl bych tam dát handplant. Takhle se popřu rukou nahoře. To trochu se bojím teda. Handplant. Dobrý, na pohodu a dáme tady rovnou triple whip. Trošku mi rachtá koloběžka teda. Pěkně mi to štve. Ale mám to špatný headset, takže musím počkat až do Česka. Dnes si budu moct vzít novej ze skůčopu. Vidím, tam je tu ultra dlouhou bednu, tak bych tam chtěl dát nějaký triček přes celou tu bednu. Něco tam vymyslíme. Tady kiss grind, takhle v tom klopeném rádiusu. Kiss grind, let's go. A rovnou jedeme tadyhle na bednu. Double grind. Double throw. Tak nic, to se nepovedlo. Dáme tomu ještě jeden pokus, teď mu to dám. Takže jo. Jdeme tomu dát ještě jeden pokus. Feeble a double throw. Feeble grind. A double throw. Let's go, je to tam. Jedeme dále. Teď asi nebudu moc mluvit, ale dám nějaký tričky. Jo. Feeble tady.
whip out. Tady dáme Oppo Feeble, 3-6 barvy bych chtěl zkusit. Kill Rewind, krásně na pohodu. Tam se je takový transférek, barbar. Krásně, Bell Whip. Dáme Heel Whip. Tady dáme 3-6 heel z bangu. Na pohodu, vrátíme se rovnou zpátky. Dáme Smith, Whip In. Dáme tady Nose Blantík. Jo. Krásně dáme Whip do backflipa. Esk zaloknutý. Dáme Nose Blant na druhou stranu. Trošku mi přepadlo kolečko, tak ještě jeden pokus. Dáme Whip backflip. Ještě jednou trošku čistější. Dáme backflip, teda Nose Blant. Drop in. Backflip grind. Dáme tady ještě jednou backflip grind. Kurva. Backflip grind, whip, 2-7 do fakey, backflip grind, whip do lip grindu, let's go, má zase zabil, ale. Takže jo, tohoto by byly klípky tadyhle ze Sydney skateparku, celkově dám Sydney skateparku tak 6-10, je to celkem fajný park, ale na odpolední prostě zpříjemnění, hej, pohoda, je to fakt hezký, možná klidně i těch 7-8, podle toho, to je všechno subjektivní, mám rád i velký skoky a takhle, ale skatepark super. Tak jo, jsme zpátky zase na stejné zastávce. Mouchy tady všude jsou. To jsem chtěl říct. Jsou tady všude mouchy a pěkně mě štvou, ale úplně mi teď on vypadlo, co jsem chtěl říct. Už vím, co jsem chtěl říct. Chtěl jsem říct, jak je tady s cenama. Tak cenově je to tady trošku dražší než v Česku, nebo ne trošku, je to trochu dražší. Čekal jsem to bude horší teda, jakoby. Čekal jsem, že ty ceny budou víc napálenější, ale něco tady stojí hrozně málo, něco tady stojí hrozně moc. Je to takový hrozně, řekl bych, random. Kdybyste se ptali na data, tak já jsem tady kupoval data 20 GB za 30 dolarů, což je nějakých 750 korun. Dá se tady koupit třeba i 50 GB za těch 700 korun. Ty ceny jsou tady v klidu. Takže jo, máme další trénink. Alex vám tady něco natočí a pak už půjdeme někam do Sydney se podívat i do jiných skateparků, ať nejsme jenom tam na tom hrozném místě. Jdeme si dát nějaký tričky a let's go. Týpek Arek, say hi. Hello. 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 Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't... Park není nic moc, ale co už. Jdeme jezdit. Hit, yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. Yeah. We all got dreams. We all want things. Mogu, mogu. Já se to vole, a pak je popnu najednou. Po tréninku jsme nic nedělali, ale právě jedeme směr centrum. Asi každý budete tu budou znát, ale chceme vám ukázat technologický centrum, bude to zajímavý. Máme tady úkol, mám tady jeden jazykolam, co chci naučit Jana, aby řekl. Ok. A učíme ho 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. Ne? OK. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. It's so hard. Řeřicha. Řeřicha. Dobrý. Dobrý. Takže mám tady jednu věc, kterou chci už hrozně dlouho vyzkoušet, ale nikdy jsem to nevyzkoušel. Ne, kámo, že nechci. To musí fungovat nějak. Bro. Jo. Alex Libově, kickless. Za mnou se nachází
budova, kterou si každý z vás asi představí, když se řekne Sydney. Je to Opera House. Prostě probíhají tam opery a je to asi nejznámější prostě monument tadyhle celého Sydney a možná i Austrálie. Asi vám k tomu nemám moc co už říct, už jsem fakt unavený. Hodíme si pár fletových tričků teďkon a let's go. Takže jo, to by asi z dneška stačilo. Už máme 11 hodin večer. V Česku je teď 2 odpoledne. Zítra se sem do centra vracíme a snad potočíme něco lepšího, takže máte se na co těšit, neodcházíte tady od toho videa a pokračujeme dále. Čum, dám lík. Dám lík. Breed Buttercup. Právě jsme tady dole v lobby a jdeme nahoru na Sydney Tower, což je nejvyšší budova tady v Sydney. Má 306 metrů, což je šílený. Alex tady bohužel zůstává, prej se mu nahoru nechce, bojí se vejšek, ale my s Janem jdeme, takže let's go, těším se. On si prostě nahoru bere helmu. To je blázen. Alex tady zůstává s našima věcma, mohli jsme tady nechat baťoch, všechno, helmy, ale on si prostě nahoru bere helmu. Takže let's go, jdeme nahoru. Skoro, skoro. Tak tohoto je šílený. 309 metrů nad zemí, crazy. Neskutečný výhled, fakt mega hezký. Moc doporučuju si sem zajít, jestli budete někdy v Sydney. Za mě jako tady to město je fakt hustý a neskutečný, neskutečný. Ještě než si jdeme dolů, tak řekl takový fun fact nebo něco takového vtipného. Tadyhle s borcem s Janem jsme se bavili, jaká je jeho rutina. A týpek fakt vstává ráno v 8, pak jde do gymu, pak sleduje anime a pak jezdí 5 až 10 hodin denně. A takhle každý den, každý den, každý den. Je to hrozný borec. Ty vole, tady se děje snad všechno prostě, tady se děje úplně všechno. Normálně tady v ulicích módní přehlídka. Takže máme tady takový libový 3 schody, tak si na ní dáme nějaký tričky. A pak na západ slunce už jdeme na, nevím jak se jmenuje ten most, ale je sakra známej, takže tam jdeme pak. Quick hits, pokračujeme dále, pokračujeme dále. Yes, takže jsme tady zase u mrtě známého spotu, kterého jsme byli už. Tam máme Sydney Operu a musíte si tady hodit nějaký triček. Nemůžu to jen tak nechat, dneska máme už světlo, takže jdu tady něco hodit. Spadu, ta šiltovka mě nerozhodí. Jo. Tohle to je fakt nádhera. Sydney on top. Teď budeme zkusit vzít loď. Pokud se to nepodaří, tak už ende šluz. Tak ten most byl mega dobrý, sice tam, ale hrozně moc tam fučel vítr a byly tam takový zábrany, takový ploty, takže jsem nic nenatáčel, ale fakt je to dobrý, takže taky doporučuji se tam podívat. A teď snad můžeme vzít loď a přeplavit se zpátky na druhý břeh. Doufám, že to půjde, doufám, že to půjde. Takže jo, my se teď zkusíme přepravit zpátky, už bude bohužel tma, takže už mě to tlačit nebudu. Chci si to ještě pořádně užít, ale doufám, že jsem
za kompem tadyhle z toho něco pořádně sestříhal, doufám, že se nám to video líbilo. Bylo to takový šíleně hektický, takže doufám, že jsem fakt něco normálního vyplodil. Bylo to už je konec tady toho videa, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář. Já si vážně moc cením, že sledujete moje videa, neskutečný views tam dáváte, neskutečný lajky, vážně děkuju moc. A rozhodně doporučuji se podívat do Sydney, pokud někdy budete mít tu šanci. Vidíme se u dalšího videa. Čau, čau.